My nigga, my Čau, vítám mého dalšího videa. Dnešní video je jak nastavit word guard, guardian a jsem tady s Ondrou. Čus. Čus. Na něm to budu testovat, jestli to funguje. Yep. Takže budete potřebovat wooden sekírku a Jinak, kdyby se zdivil, proč jsem tam tak naspídovaný. jo, mám takže nejlepší je, počkej, nejlepší je si to označit dál od toho, protože ty jantička na to budou fungovat. Takže já spíš tady, up 1. Rest. Lomeno gum 1. A napíšete region, claim, jméno pozemku, takže to bude. Jo, jméno pozemku Test. musíš napsat. A vidíte, už to mám vytvořený, Andro. Pojď zkusit No. zničit. Pojď to. Počkat, D-op. A ještě ti dám rip permise. Počkej, já se doopnu. Já už jsem tě doopnul. Okay. Ježíš, já si dávám mě ty permise. Pryč. Growth set. Já už jsem si... Si dáváš pryč sobě permise, ne? Jo, no jako chtěl jsem. Zkus něco zničit teď. Oh, you are not permitted to interact with wood. A teďka, moment. Ups. Teďka si já dám D-op. A vidíte, mně to taky nejde zničit. Nejen, že jsem tu groupku vytvořil, teda groupku, prostě ten region, ale když už nemáte OPčko, tak vám to nepůjde. Nebo když si to nenastavíte do permisí, třeba prostě, když si nevypíšete třeba ke svým permisím, Jo, ke svým permisím, když se napíšete pero. word guard tečka hvězdička. You don't have access to that command. Moje angličtina is very good. A píše ti to, vidíte? A dívej, hej, Ondro, pojď ještě za mnou. Počkej, já tady vypnu, no, seru na to. Tak sorry jako. A i když, kde seš? Nevím, někam jsem odešel. Jdu tam, letím. Ups. Čus. Jo, aha, já už. A i když, tady, aha, já tady neklísnu to TNT. A já jo. Dobrý den, co byste si přál, pane? Dobrý večer. Tak, a teď, moment. Dobrý večer, moje jméno je Jolanda. Aha, tak to nepůjde zapalit. Regot. Já vím, že jste se báli, ale já vás chápu. Počkej, teďka ticho. Pojď za mnou. Utykám. Ježíš, já nemám to OPčko. No vidíš. Jinak Dominiku má tady, nebo co player má tady skin holčičky, že jo? Ne. Ne. A dívejte, teďka, když to odpálím, Oh shit. tak vám to zničí, protože jsem to odpálil já a je mám to prostě na OPčko. hovno. Jo, protože je to prostě v prdu, A jo? kdyby vám to udělal hráč, Tak to nepůjde. tak vám to nezničí. No. Klik. Takže, Jo, jsem tak dobrý. Koukej normálně na to. No ty vole, není. Hej, tady bydlím já. Jak hraje mistr z myší, no, jak ty... Prdele, vole. Já mám Gimod 1, víš co, já tady můžu padat jak debil. no tak už si dopadal, jak debil. No. Bedrock, normálně mám v ruce bedrock. Vidíš to?
mám bedrock, hej more. OK, takže Našel jsem vidíte, bedrocky, moment. umím vytěžit bedrocky, nemáš. Jinak kdybyste se divili, proč se tak otáčím, tak si dám, mám 8200 dpi a dám si senzitivitu hyperspeed a bude se mi točit péro. OK, takže login vám dám do popisu videa. Portní mě k sobě. Cože? Portní mě k sobě. Jo, aha, k sobě. Jo, dobrý. Dobrý den. Dobrý večer. Zdar. Dobrý večer. No, dobrý večer. Nechaj máte kýt. Já mám hrozně velkou senzitivitu, víš co? Já mám 8200 dpičko, ne? A ještě si dám senzitivitu na hyperspeed. A už si nic nedáš. Díky, to je ten černý. OK, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like Portní nebo mě, odebírejte. vole. Jo, odebírejte, dejte mu odběr, má 48 subů. Už Jo, a 49. koukněte se na moje video, jo, no tak 49, vidíš to. Mě teďka dal odběr ten Dan. Jako Vidíš. ne ten tvůj kámoš, ale ten. Deukus. Takže jo, Dobrý pokud se vám večer, video dobrý líbilo, večer. tak dejte like Jo, a nebo pokud se vám líbilo, odebírejte. tak dejte like, odběr, napište komentář, jo. Dominik si to rád, CZ Player si to rád přečte, jo, tak napište komentář, jo. Jo. A Ondro má taky kanál, takže bude v popisu videa, ten jeho Jo, kanál. bude. A Potřebuji se proslavit, nemám penízky. jaký tam chceš? Oba? Ne, jen jeden, ten hlavní. OK, tak jo. Tak zatím čus. Čauko, a na mém channelu bude také video.